Co? Tome? Gratulujeme ti. Michel? Co to děláš? Co po mně chceš? Co chceš udělat? Je mi to moc líto, Michel, ale kvůli tvojí výřečnosti zahynulo několik našich lidí a někdo přišel o hodně peněz. Sorry, ale jsi pro nás dost nebezpečná. To není pravda, to nemůže být pravda. Tome, počkej, prosím tě, já nevěděla jsem, že bych mohla někomu ublížit. Chtěla jsem jít pomoct svýmu bratrovi, zaplet se s nějakýma mafiánama, a když na ní mířil pistolí, já jsem nevěděla. Já to věděl. Tohle se snad může stát jenom mně. Takováhle blbost. Přece jenom tak nezabiju mladou holku. Mladou, naivní husičku, co chtěla pomoct svýmu bráchovi. Jdeš asi pěknému parchantovi. Na druhou stranu, má cenu se nechat kvůli ní zabít. Obleč se a vypadni. Děkuji, Tome, děkuju. Za chvíli to tady totiž vyletí do povětří. V tomhle městě tě už nechci vidět. Nikdo tě tady nesmí vidět. Prostě seš mrtvá. Strašně moc děkuju. Nikdy se už tady neukazuj. Rozumíš? Slibuju, že o mě už nikdy neuslyšíš. Práce jako každá jiná.